On za koza poskakuje a pojedne veď na voje. Šeške pojďte, ven, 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 šeške pojďte, ven. Honzo, kde jsi? Však už zvonil nám šu, že ty se cpeš těma šiškama, co jsem udělala k obědu? Dobrý, chceš vodu? Vodu ne, to by mi přitížilo. Tak co? Pivo! Pivo! Nejdražší barbury nebo z Bystra? Bystro je nejblíž. Tak já běžím. Pane hospodské, prosím vás, dejte mě jedno točený. On zase spal šiškama, až mu zaskočilo. Teď tam sedí, dechat nemůže. Bojím se, že umře. No, natočil bych ti pivo. Ale včera se mě tu starosta s radníma poprali a všechny krigle mě porozbíjali. Skoč mě dolů k hrnčišce Svobodové, pro nový krigle a pivo ti natočím. Dobrá, tak s pánem Bohem, Paní Svobodová, prosím vás, dejte mě nový čbánky do hospody. Hospodské mě natočí jedno pivo pro mýho Honzu. Spal se šiškama, až mu zaskočilo, teď tam sedí, dechat nemůže. Bojím se, že umře. Berko, co žoto, hrnku pěkné, tady mám havaděj, můžeš si vybrat. Ale rydlo se mě zlomilo na zdobení. Donesně od kováře nový a nějaké hrnky ti dám. Dobrá, tak já běžím. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Martin. Kovářu, prosím tě, kvíkové nový rydlo pro hrnčířku. Ona mě dá žvánky do hospody. Hospodský mě natočí pivo pro mýho Honzu. Spal se šiškama, až mu zaskočilo. Teď tam sedí, dechat nemůže. Bojím se, že umře. No, to rydlo vykovám, co bych nevykoval. Ale teď bych si dal svačinu, chleba s tvarohem, s tím ocelky drápalové. No tak dobře, tak s pánem Bohem. Pani mámo zlatá, dejte mě trochu tvarohu pro kováře. On mě vykové rydlo pro hrnčířku. Hrnčířka mě dá čbánky do hospody. Hospodské mě natočí jedno piva pro mýho Honzu. Spal se šiškama, až mu zaskočilo. Teď tam sedí, dechat nemůže. Bojím se, že umře. No já bych ti dala tvaroh, ale stolička na dojení se mě polámala. Potřebovala bych novo, ale Joška, pusuj, ten to preumí. Já běžím s pánem Bohem, ale s pánem Bohem. Joško, prosím tě, udělej mě novou dojačku pro Silku Drápalovou. Ona mě dá tvaroh pro kováře, kovář mě vykove rydlo pro hrnčířku, hrnčířka mě dá nový čbánky do hospody, hospodské mě natočí jedno pivo pro mýho Honzu. Spal se šiškama, až mu zaskočilo, teď tam sedí, dechat nemůže, bojím se, že umře. Rád ti pomožu, ale musíš mě naučit to vaše tancování. A to, že nic není, to já ti to ukážu, pojď. Jednou, dvakrát poskočím, po třetí se do kolečka zatočím.
Tady je stolička. Na 100 000krát děkuju, s pánem Bohem. Jsme to sice nestihli, ale do hospody k muzice můžem. No.